Ahoj, ahoj, ahoj. Vítám vás u mého prvního videa na typu trading. Budem tradovat na tradingu 212. Nevím, jestli to znáte, neznáte. Dá se tady investovat, obchodovat a nakupovat kryptoměny. Jednoduchý. Do 60 000 máte vklad bez poplatku. A já jsem si vyložil 1000 tím, že bych chtěl dělat videa o tom, jak z té 1000 udělám 10 000 a z 10 000 100 000. Povede se mi to? Nevím. Ale bude to zábava, bude to zábava. Tak při začátku vám chci oznámit jednu akci, jakou má trading. A vlastně každýho, koho pozvu, tak já za něj dostanu peníze, ale vy dostanete taky peníze. A dostanete peníze až 100 éček. A jako za nic, to se vyplatí docela, ne? Koukejte. Omluvte moje skill v malování. Na začátku dostanete můj odkaz. Kliknete na něj, musíte ověřit a pak vklad. Vklad může být, nevím, 100, 100 če. A když uděláte tady to všechno, tak dostanete až 100 éček. A za mě se to vyplatí. A jestli jste mladí, tak to investování se fakt vyplatí. Já jsem začal investovat od 18 let a mám tam docela velký peníze, jakoby. Co my jako mladí chceme? Nový auto? Nebo dovolenou? Někdo chce byt? Máme 2 miliony na byt? To asi nemáme. Takže jestli tam budete dávat 5 kilo měsíčně, tak se to vyplatí. Vemte si, budete dávat 500 káče každých 30 dní. 5 let, to máte 30 000 za 5 let. Tím, že můžeme se podívat na takovej, a když si vememe, že těch 30 000 investujeme do S&P 500, tak to odhadem má nějakých, nechci kecat, za těch 5 let to může mít 10%. A to je, jestli se nepletu, 48 000. Jako, kde dostanete 18 000 jen tak. A to se bavíme jenom o S&P. To je něco dlouhodobýho. OK. Ale pak můžeme koupit něco jako Tesla. Nebo Apple, to má už víc jako by to. Nebo Nvidia, to je masivní teď. Já vám sem hodím fotku mojí. Tady, koukejte. Tím, že jsem začal investovat v 18, tak jsem to nakoupil na 55 necelých. To tady vidíte. A teď to stojí 176 a stalo to i 200. Kdybych chtěl, tak jsem na tom vydělal a já to mám. Takže za mě se investování, ale já nejsem žádný investiční blázen, jaký by vám mohl pomáhat. To je jenom můj tip. Kdybyste k tomu něco měli, napište mi to dolů do komentu. Já se na to podívám. Nebo jestli taky děláte do akcí, tak můžeme si napsat a spojit cíly. Nicméně pojďme se podívat na nějaký ten graf. Bohužel to je offline, o víkend to nejde. Já jsem měl jenom do 15:15. Zajímavý. Nic není a tady máme. To jde online. Ale ty pohyby asi teď nebudou velký. Nejsem žádný genius. Je to můj odhad. Nikomu nechci pomáhat, nebo chci pomáhat, ale nejsem na to vystudovaný. Nejvíc jsem obchodoval, tak bylo USA Test 100. To bylo moje jako nejvíc. Tady se to hejbe tak hezky, jako by tady to jde fakt odhadnout. Když se podíváme, tak jde to up, hodně dolů, pak zase up, dolů, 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 up,
nechci tady kecat, ale když se na to podíváte, tak by to mohlo asi padnout. A hádám, že by to mohlo padnout tak, když se podíváme, tak tady to padlo o nějakých 500, takže by to mohlo padnout takhle sem bych si tipnul. A pak to půjde up, možná někam víc up, a pak zase dolů bych typoval. Nevím, fakt nevím. Je to pokus omyl, ale to je můj odhad. A můj největší odhad je teď nejlepší obchodování s olejema. Nafta, benzín, oleje, všechno, co tak kvůli válce. Já jsem hloupej, já jsem to měl na koupení zase tady někde, na těch 90. A já jsem se bál jsem se hodně, že to půjde dolů zase. Nevím vůbec proč, jakoby, neměl jsem tomu žádný důvod a tak jsem to prodal. A udělal jsem hloupost. Když se podíváte, tak to je teď na 112. Já jsem to koupil na 90. Vydělal. Nebudem si lhát. O tom je to obchodování. O tom je to obchodování, každý dělá chyby a občas ty chyby bolej. A dost. Teď bych si, možná bych si tipnul, že v pondělí to ještě vystoupá malinko a pak to spadne malinko jako někam na těch 95 možná. Možná ne? Kecam? Kdo ví, jak to bude s tou válkou, já to nesleduju moc. Takže můj odhad je nic jakoby. Počkáme si do toho pondělí a až budu mít čas, natočím nový video a tam už budem obchodovat. To vám slibuju. A vyděláme spolu velký peníze! Jo, tak díky za sledování a můžete mi klidně dát like nebo suba. A hlavně ohlasy dolů. Díky.